Vůbec poprvé v historii OKTAGONu. Pátek a sobota. Výzva, na kterou si troufneme pouze s vámi. Dva turnaje během jednoho víkendu. A kde jinde, než na pražské Štvanici, ikonickém letním sídle OKTAGONu pod otevřeným nebem. Hned v pátek uvidíme. Suverénní šampion bantamové váhy. Dánský žralok Jonas Magard. Jednička střední váhy Robert Bryček a proti němu Samuel Pirát Krištofič v zápase o šampiona Patrika Kincla. Milovaný, ale i nenáviděný showman Václav Baba Jaga Mikulášek. Chybět nebudou ani Vlado Lengál, Robin Fošum nebo Radek Roušal. A v sobotu zpomalovat nebudeme. Naopak, hvězdný Lozen Keita, šampion dvouváhových kategorií, v souboji s rivalem a právoplatným šampionem pérové váhy, Matem Sanikicem. Rychlý návrat krále polotěžké váhy, Carlose Terminátora Vémory. Velký comeback slovenské legendy a bývalého dvojnásobného šampiona Ivana Bukyho Buchingra. Lístky na obě akce v prodeji právě teď na ticketportal.cz. Více info na octagonmma.com. Začal tvrdým kaltkikom. Vidíme, ako ide chodiť Fischerovi ten obrátený guard Paradisera. Tam prešla predná zadná. On zkouší najít to místo pod tou pravou rukou na kraj žeber dlouhým kopem. Krásně, ta dlouhá noha mu zatím docela funguje. Otvírá možnosti, Fischer zůstává proti těm úderům stát. Vždycky vykročení do strany a k tomu zadní ruka na spodek. Když se Fischer pokusí o nějaký takedown, že jeho dominanciou jsou hlavně submisie. Pěkně natěhol zadnu a trafil tam Ronnieho. Ale ta predná zadná tam dopadla. Lozen Keita sedí u klece a sleduje Ronnieho velmi poctivě, bedlivě. Je to možná další soupeř, se kterým se potká. On zkouší trošku uhlovat Fischera, zakračuje ho a vlastně snaží se dávat hodně úderů na kraje žeber, na spodek ze strany. Tom vyšlápnutí za tu vykročenou Fischerovu nohu. Fischer zatím v té obraně poměrně přesvědčivý. Ale samozřejmě to, že máte před sebou ty rukavice, to neznamená, že ten úder s vámi nepohne. Zatiaľ vždy začne byť aktívny, keď už cíti, že má za sebou to pletivo, že by tam mohol dojsť ten pokus o ten takedown, vždy tam vyhodí nejakú kombináciu, posunie sa troška do toho stredu, ale neustále sa snaží hýbať. Krásne! To sú tvrdé údery! Tak to vyzerá. Fischer je odsesený. Skočené kolena, další tvrdá pravá. Tak zatím je to chirurgická práce Ronnieho.
Fischer se zatím nedostal absolutně ničemu. Vidíme tam jeden signifikantní úder proti 22 od Ronyho. Vypadá, že to nejhorší už prežil, ale dokonce ještě dlhých minuta 45 sekund. On si vybírá své jedničky v tu chvíli i ta velká zkušenost, jak vlastně se nenutí. Slova si vychutnává zatím ten svůj pobyt v oktagonu. No už tých posledných zápasov sme si zvykli na to, že Ronny sa, jak hovorí, na tie len neostrosti, on si na tú chvíľu počká, absolútne sa tam nejak nežene do toho, aj keď zacíti, že trafí toho supera. Rozpracováva asi. Veľmi dobře Fischera, přestal kopat, což je možná škoda teď pro něj a okamžitě aspoň takový kontrolní. Ušky překlopený hajky, krásně. Asi to počul. A začala nám posledná minuta prvého kola, v ktorom Ronny zatiaľ absolútne dominuje v tom stand-upe. Poslal tam Fischera na... Tohle Ronny odmítne, překlopí to ve svůj prospěch a končí tak na Fischerovi. A má tam 40 sekund na to, aby se pokusil nějaký tvrdý ground and pound. Nebude se muset bát, že ztratí tu pozici, má nabodované v tom kole. Fischer sa tam snaží zväzovať tú ruku Ronnyho, aby tam neprišlo k tomu finišu. Myslím, že ho aj sám očakáva. Tak tady nám Ronny ukazuje to, jak na sobě dře každým dnem, jak se posouvá, jak zatím na sebe nenechal šáhnout. Fantastických 5 minut jeho kariéry. Se soupeřem, jako je Fischer, předvádí opravdu hodinářskou práci. Ještě závěr. MMA hodně změnit přístup, být aktivnější, nestát před Ronnym. Musí za mě vlastně převzít otěže toho zápasu a prostě pokusit se Ronnyho zatlačit na to pletivo aktivněji a dostat ho na zem. Ale Ronny je vráží teda. Úplně lehce z něj lítají ty údery. Vidíte, že po tom prvom kole je úplně uvolněný, krásně to tam vyhazuje, časuje, ale variuje ty údery, ľahko se hýbe. Všechno se snaží tlačit, zatlačit do toho pletiva, ale v podstatě jediný, kdo otvára ty kombinácie, je Ronny a je jediný, který to triafa. Znovu tím palcem tam zajel pod žebra na to břicho. Hezký zvedák, jakmile šel Fischer trošičku v náznaku po takedownu, tak ho Ronny zvednul. Mění gardy neustále vlastně v celém průběhu toho zápasu. Ronny vyměnil tak 50krát možná postoj. A jak si říkal, vlastně nechá Fischera vždycky chvíli si něco připravovat a pak mu do toho stoupí. Oh, tvrdý round kick. A ten terč před ním se neustále zbarvuje. Další rychlá přední ruka. Fischer vůbec neví, jak na Ronnyho. Jeho rychlost, jeho tvrdost mu zatím vůbec nedávají prostor. Round kick, low kick. Teď už je to opravdu taková škola hrou. Tvrdá přední, znovu. Koleno. A další, krásná zadní na spodek, tvrdý roundky. No, zatím se to rysuje jako velmi bolestivý zápas pro Fischera. Ronny naozaj ty údery a kombinace variuje, to je... Že v podstatě nevě, co může očekávat. Úplně rozebírá na součástky. Tohle je za mě zatím výkon večera. Znovu to připojíme. 5 z posledních 6 zápasů Fischer dokázal vyhrát proti tvrdým bojovníkům ve světových organizacích. Je o 80 míst ve světovém žebříčku před Ronnym a Ronny mu tady ukazuje velkou školu MMA. Takže ještě lokec ústupu.
především také MMA boxingu. Vynikajícího úhlování, pohybu na nohou. Už absolutně nedokáže reagovat na ty Ronyho jednotky. 50 úderov versus 2 v signifikantnosti úderov. To je šialená dominancia. Tá sa odzrkadluje na tvary Fischera, ten už je úplně zakrvavený. Stále sa snaží ísť k Ronymu, ale ten tam vždy strihne nejakú kombináciu, zastriahne Fischera. Ten už mi príde až taký zaseknutý v tom postoji. Každou myšlenku mu Rony vybije úderem z hlavy. A je to samozřejmě pro Fischera čím dál horší. Jestli je čeká na konec druhého kola, tak je to ještě pořád dlouhá štreka 70 vteřin. Ze všech strán to dopadá na Andrew Fischera a tohle boxu by to bylo pomalu na ručník nebo počítání ve stoje. No a opět posledná minuta, Rony je v halgardu v horné pozici, má to připravené. Bavil se nohy, kterou tam Fischer dával a... Třeba, že by Ronny nemusel, tak se teď za Fischerem pouští vlastně na tu zem. Má tam navíc zamknutou jeho pravou ruku. Fischer teď zkouší chytit Ronyho za ten levý kotník, protočit se, ale Rony jej vyhodil, sebral si chránič, dal si ho do úst, vrací se zpátky do souboje, to je dominance. Škola hrou toto. Až to nechci říct Andrew Fischerovi, ale zatím to teda je škola hrou. Andrew Fischer teď málně hledá svůj roh. Ale co může nabídnout? Samozřejmě některým z vás kurz 15, protože to se málo kdy vidí, myslím. Dopadnul přímo pod tu pravou ruku. Fischer teď trefil si druhý signifikantní úder v zápase. Fischera zasypává ho tam údermi. Neuvěřitelné, jak Rony dokáže dominovat v tomhletom zápase. Stop. A je konec. Tak po minutě a půl třetího kola Rony ukončil definitivně Fischera. A tohle byl neskutečný výkon, kterému tleská i Lozen Keita, který to sledoval všechno od klece. Čekají nás ještě další skvělé zápasy, ale tohle tedy bylo něco. Ladies and gentlemen, what a fight after three rounds, after 1 minute, 29 seconds, TKO by strikes, the winners coming from the red corner, Ronald Ronny Paradiser! Dva turnaje v jednom víkendu. A kde jinde, než na pražské Štvanici, ikonickém letním sídle OKTAGONu pod otevřeným nebem.